Flexilog je etablovaná spediční firma střední velikosti s ročním obratem okolo 250 milionů korun. Za krátkou dobu působení na logistickém trhu jsme si vybudovali dobré jméno spolehlivé a důvěryhodné společnosti, která plní své závazky vždy a včas. Patříme mezi nejvýznamnější poskytovatele logistických služeb v České republice. Disponujeme zkušeným personálem s dlouhodobými vazbami na velké a stabilní firmy, které jsou na dopravě závislé. Mezi naše hlavní přednosti patří osobní přístup k zákazníkům a velká flexibilita, především díky rozsáhlému vozovému parku našich partnerských firm. Pro své klienty zajišťujeme celokamionové přepravy a sběrnou službu, přepravy ADR a nadrozměrného zboží, celní odbavení, skladovací služby. Zajišťujeme logistiku a distribuci. Využíváme moderní informační technologie a efektivní integraci na silniční a leteckou přepravu. Realizaci a kontrolu každé přepravy od objednávky až po doručení zajišťují zkušení disponenti. Vyžadujeme vždy přímý kontakt s řidičem, který vám umožňuje přesnou kontrolu průběhu přepravy. Naši přední dodavatelé jsou vybaveni satelitním nebo GPS sledováním vozového parku. Všichni dopravci, se kterými spolupracujeme, mají sjednáno pojištění dle podmínek Mezinárodní úmluvy CMR. Nad rámec tohoto pojištění má naše společnost sjednáno pojištění přepravy zásilek, takzvaný All Risk, u pojišťovny Chartis Europe SA. Veškeré přepravy jsou tedy pojištěny na všechna rizika spojená s přepravou zboží, a to až do výše 5 milionů korun. Toto pojištění je zahrnuto v základní ceně přeprav. Zavolejte nám. Jsme tu pro vás. www.flexilog.cz